myslím, že jsem úspěšná, jenom jsem prostě jako víc vidět a je to asi jenom kvůli tomu, že ta hudba, co já dělám, tak je taková možná trošičku nezvyklá na naše vody, že tam míchám jakoby žánry, který by třeba normálně někoho nenapadlo smíchat. Inspirací je mi úplně každý, kdo na té stage prostě vypadá sebevědomě a je charismatický a prostě jde vidět, že to, co dělá, dělá dobře a to, co dělá, užívá si to. And I was very happy for Zagami Jericho to win the whole checking because I think she's pretty unique. She's a bit crazy, composes her own music, and she's very energetic, and she's got her own way of expressing herself. So big up for her and big up for checking. Eurosonic, I'm Tony again. It's full of live music. It's a place where I can discover something new. And this is exactly the place where I can find, feel my greed of new music. To byl jako můj první koncert v zahraničí a můj první koncert s trošičku jiným setupem. Vlastně mi to dalo jako hodně podnětů se nějak zamyslet, jak to víc dál. Thank you.